slavnostně přísahám, že budu čestně vykonávat funkci prezidenta Spojených států a podle svých sil budu zachovávat, střežit a bránit Ústavu Spojených států. Poznejte fascinující příběhy politiků. Neexistuje žádný jiný člověk, který by si přál upřímněji než já, aby se dočkal plánu na zrušení otroctví. Ze kterých se na několik let stali nejmocnější muži světa. Tito lidé provedli svou zemi dobami válek i míru. Prezidenti, od politiky k moci. V úterý ve 20:00 na CS History.